No, volal mi z Karlína Tomáš Matějovský, jestli bych nešel do tohle. Já jsem říkal, prosím tě, teď máme ty generálky, no. A říkal, jdi tam, udělej nám reklamu. Takhle mě prosil, no. Tak jsem říkal, jo. A pak jsem si vzpomněl, že jsem Honzu Krause už dlouho neviděl, takže bych měl aspoň tu příležitost, že bych ho viděl za peníze. Ne, a mi to úplně jedno. No, role vyměnili. Já vám řeknu jednu věc, já dělám takový pořád, který se jmenuje, teď se prosím vás nesmějte, já jsem to nevymyslel, ten název, Otázky Tondy Procházky. Jo, je to rozhlasový pořád. A musím vám říct, že na každého toho hosta, když se jakože připravuju, tak mám jako, si říkám, to je vlastně daleko těžší se zeptat, než odpovídat, že jo. No, ale tak Honza to tak bude tak jako specificky, já si myslím, že je to hlavně to, jak se to jmenuje, je to show. Takže já si myslím, že ani ho nezajímá, co budu říkat. On se to tady tak jako, že on nějak povede po svém, no. A já mu rád k tomu takovou, dělám takovou nějakou společnost, nebo křoví. No, a nějakou tu otázku byste teda měl? Jo, na Honzu? Na Honzu. Já bych se ptal, jestli nejel někdy v ponorce. Bezvadně, no. No, bezvadně nepřišli lidi zatím, no. Tak doufám, že dorazej. Protože já jako jsem herec a mám rád, když přijdou lidi, jinak jsem takový, vidíte, jak jsem takový vypuštěný. Až přijdou lidi, když mě dodají energii, tak dobrý den, vážení přátelé. Jak štrc lidský. Budu takový, no. Tak já nevím, jestli bude lepší, když nepřijdou možná. No, já vám přeju, ať ten večer naplní podle vašeho přání. Pan režisér říkal, že stejně všechno vystřihne, tak je to jedno. Všechno zajímavé. No, já si pořád říkám, proč ten pořad je takový divný a on všechno zajímavý vystřihne ten rejda. No. Ale máme to na YouTube, všechny ty vystřižené scény. Jo, i to, no, co tak, neřeknete, tam bude. Tak je to takový populární pořad. No. Tak já vám děkuju. Já vám taky. A mějte se moc hezky, já už musím domů. Naschle. Děkuju.